Zdravím všechny šipkařské faninky a fanoušky u losování finálového turnaje Ledová šipka za sezonu 2024-2025, který proběhne už tento čtvrtek, což je 8. května 2025 v salonku restaurace Nahoře na zimním stadionu v Novém Jičíně. Jsem tady s ředitelem turnaje Peťou Gebauerem, který vám teďka představí koše. Peťo, máš slovo. Díky, Pavle. Zdravím všechny šipkařské fanoušky. Před sebou vidíte 5 košů, které jsou rozděleny podle celkového umístění v celé ledové šipce, podle všech turnajů. Každý koš bude vylosován do jedné skupiny a tím pádem vzniknou 4 skupiny po 5 účastnících. Tak a nyní vracím slovo Pavlovi. Děkuji, Peťo, bylo to vyčerpávající. Já bych ještě rád doplnil, proč máme tady na boku 2 účastníky, Vaška Váňu a Vlastu Machaně. Tito se bohužel zúčastnit nemůžou z důvodu různých, jakožto třeba pracovník a podobně, což nás velmi mrzí, ale bohužel taková je realita. A právě proto se do pátého koše dostali Dominik Hoza a Peťa Pánek, kteří vlastně nahradí jinak 10. respektive 21. hráče v pořadí. Ještě pro případ nějakých nečekaných absencí máme nachystané 2 náhradníky, a to Kubu Thunwalda, který se umístil na 28. místě, a Peťu Rosenzweika, kterého máme na 30. místě. Jenom bych podotkl, že turnaje se nezúčastní hráči Tučňáku Nový Jičín. Nyní přejdeme k losování skupin. Před sebou máme koši 1 až 5 podle výkonnosti a z každého koše budou vždycky nalosovány všechny 4 jména. Poté se přijde k dalšímu koši. Tak můžeme začít nejvíce nasazenými. Štěpán Socha, velký fanoušek Michaela van Gervena a jeden ze členů mistrovského týmu Šikma Plocha B. Vláďa Alt, taktéž zapálený hráč softových šipek, působící v týmu Kolonie Žilina. Martin Steiner, Štěpánův kolega ze Šikmé Plochy B, bývalý fotbalista té Sokolu Bludovice. A jako poslední Kuba Petr, kterému dodatečně gratulujeme k vítězství v okresním poháru ve fotbale za té Tatran Jakubčovice. Tak nyní přijdeme ke koši číslo 2. Takže koše číslo 2 je první Tomáš Novobilský, velký fanoušek Chicago Blackhawks, hrajícího za mořskou NHL v ledním hokeji. Jako další je Ondřej Vavřík, který se může pyšnit opravdu skvělou bilancí, jsem chtěl říct, skvělou bilancí 3 výher, 3 účastí. Dále tady máme Miroslava Petra, vlastně bráchu Kuby Petra, můžete ho potkávat i na turnajích Bulls Players Championship. Dále tu, a jako posledního ve druhém koši tu máme Honzu Zahradnička, skvělého hokejového obránce hrajícího za Vsetín. Tak jdeme do třetího koše výkonnostního a jako první byl zvolen nebo vylosován Milan Fabik, který byť bydlí na území Nového Jičína a Severní Moravy, tak fandí Spartě Praha. Každý na to má nějaký názor. Tak jako další je tady Honza Ben, který nosí příjmení, které zaručuje úspěch v šipkách. Vzpomeňme Radima Bema, Pavla Bema. Dále tady máme Miloše Vaňka, který stejně jako Martin a Štěpán mohl slavit nedávno titul v softové lize. A poslední Matěj Knápek, matador ze Studenky, který se nyní sice trošku trápí, ale bude určitě nebezpečným hráčem. Nyní tady máme koš číslo 4. Jako první je tady Klárka Hrdličková, jediná žena v tomto turnaji. Dále je zvolen Martin Slavíček, který je do čtveřice, jeden ze členů týmu Šikma Plocha B, který vyhrál titul ve 3. lize skupině B. Potom tady máme velkou kapacitu Radka Bačíka, účastník Q-School, který teďka objíždí evropské kvalifikace. A jako poslední zbývá Radek Tvarůžek, přezdívaný Čára, který si svou účast na finálovém turnaji ledové šipky zajistil doslova za 5 minut 12. No a máme tady poslední výkonnostní koš číslo 5 a jako první z něho můj kolega vytáhne Dominika Hozu. Dominik Hoza, syn slavné šipkařské Hanky Hozové, která hraje za Medúzu v Novém Jičíně. Dále tu máme Kubu Chromce,
z jednoho z hranické výpravy, hráč celku Pomatenci, Steel Darts, působícího v Hranicích. Předposledním je Karel Žeravík, taktéž hranický rodák. A musíme jako posledního natočit. A tímto posledním je Peťa Pánek, vášnivý rybář, který teda bydlí v Novém Jičíně. Za mě je to teda všechno a já předávám slovo opět Peťovi Gebauerovi. Skupiny byly nalosovány. Ve skupině A, která bude hrát na terči číslo 1, si zahraje Štěpán Socha, Tomáš Novobilský, Milan Fabík, Klára Hrdličková a Dominik Hoza. Ve skupině B, která si zahraje na terči číslo 2, bude hrát Vladislav Alt, Ondřej Vavřík, Jan Bém, Martin Slavíček a Jakub Chromec. Na terči číslo 3, nebo skupina C, Martin Steiner, Miroslav Petr, Miloš Vaněk, Radek Bačík a Karel Žeravík. A skupina D, která bude hrát na terči číslo 4, na stojanu Honzi Zahradníčka, kterému za to moc děkujeme. A v této skupině je Kuba Petr, Honza Zahradníček, Matěj Knápek, Radek Tvaružek a Petr Pánek. Tímto se s vámi dneska loučím a s kolegou se těšíme ve čtvrtek.